Dobrý večer, nebo spíš podvečer ještě, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan senátor, stále ještě senátor, Jaroslav Doubrava, a já ho teď budu volat. Takže volám. Haló, haló, slyšíme se? Halo, halo. Slyšíme se? Slyšíme se. Tak já vás slyším a vy mě, pane senátore? Slyšíme se? Ano, říkám, že ano. Aha, takže to já jsem nerozuměl. Takže ještě jednou vítejte, dobrý večer a jsem rád, že jsme se opět tady aspoň virtuálně sešli a popovídáme si. Takže v první řadě vítejte zpátky v České republice po dovolené. Jaká byla dovolená na Krymu? Náročná, ale velmi příjemná. Začala teda šílenou cestou vůbec, jak se tam dostat, protože z 12 dnů dovolené jsem 7 dní strávil pozadím v autě na cestách, protože jiná možnost nebyla. Jinak jel jsem tam na pozvání české diaspory, která tam žije asi 160 let už. Byli jsme velmi, velmi vřele přijatí, dovezl jsem jim tam asi 50 kompaktů českých pohádek a muziky. Nadšení zbudil kompakt s Karlem Gottem, to byl úplně nesvůj. Ale i pro mě to bylo škoda, že vám nemohu ukázat ty obrázky, prostě ty fotografie a to prostředí, ve kterém tam žijí, tu úžasnou češtinu, kterou tam prostě učí a kterou tam mají jak se rozvěšit po stěnách, a to i přesto, že Česká republika se k ním chová tak skvěle, že stáhla i učitele českého jazyka, takže tam žádného nemají. No a pak samozřejmě setkání s přáteli, to asi známe všichni, jaká setkání s přáteli jsou, jak jsou srdečná, jak jsou milá. A tak jsem měl i já pocit. No tady se mohli úplně zbláznit vaši kolegové v Senátu, no ale samozřejmě se k tomu vyjádřila i na největší mozkovna a myslitelka naší politické scény, paní předsedkyně sněmovny, a dokonce v Senátu paní senátorka Němcová uvažovala o trestném oznámení. Jak se si mohl dovolit, že se tam byl přijat těmi představiteli Sevastopolu, a dokonce tam byla i česká vlajka, tak jestli pak se to k vám tyto výkřiky takové nenávistné dostali? No tak dostali se ke mně, až když jsem se vrátil na to, protože jak si tam demokraté vypínají i telefony a podobně, takže tam není možný platit kartami a podobně, ale paní Němcová, to je komediantka, která mě teda leží, abych neřekl kde. Ano, čeho, protože, víte, já jsem jí i řekl, když mi tehdy odešli z toho jednání Senátu, ano, teda z toho jednání mého vystoupení, tak přitom jsem ale ještě nevěděli, co chci říct. Já jsem řekl jenom to, že je asi nepřekvapím, když jim řeknu, že ten návrh usnesení nepodpořím, protože to byl návrh usnesení, jak říkám, k Ukrajině. Mm-hmm. A řeknu vám proč. A tu chvíli se začali zvedat a odcházet pryč, no tak jsem počkal, zůstalo jich tam asi 10. A já jim říkám prostě, že jak si při psaní svých knížek, mimochodem teď jsem předal k tisku a k vydání svojí poslední, takže jsem rád, že snad vyjde. A takže při psání prostě potřebuju informace, které získávám i prostřednictvím internetu, takže mě napadlo se podívat i na servery jiných států, myslím, že se jmenovala Francii, Itálii, Německo a hlavně USA. Ano.
že z televize, americký televize, jsem se dozvěděl, že jaksi ta událost, ke které došlo v Buči, nemohla být záležitostí ruských vojáků, že ty už byly tři dny z Buče pryč. Na to, takže, no a to víte, to byl jaksi pro ně teda malér, že jo, takže se rozpoutalo běsnění teda na Seznamu a tato Nána se tam pustila zase do toho, že jako komunista, komunistický, aniž by teda tušila, že jaksi to je bohužel moje minulost, ale komunistická minulost a podobně, no takže jsem ji potom odchytil a říkám, paní kolegyně, já k tomu vašemu čvachtání v tom senátu vám řeknu jenom jediný. Já myslím, že je lepší žít s kariérou komunisty, než s kariérou zloděje. Ano. A to bych vám jí přál vidět. Blekot, ale já jsem nic neukradl. Říkám, no to tvrdíte vy, ale my víme úplně něco jiného. A šel jsem pod ní pryč, protože to je ženská, která člověku prostě by neměla stát vůbec za to, aby se s ní zabýval, aby s ní cokoliv řešil nebo mluvil. Já jsem schopný a připravený mluvit s kýmkoliv, ale musí to mít hlavu a patu a u ní je to jenom prostě neskutečná zášť a to mi prostě za to nestojí, takže jsem si šel od ní pryč. A to byl asi potom i důvod, proč na tom, vemte si, jak kopala do Zemana, jenom proto, že jí tehdy odmítnul splnit její přání, aby byla předsedkyní vlády. No, no, no. Takže tím se pro ní stal úhlavním nepřítelem. No tak já jsem jí řekl, že, nebo připomněl její zlodějský léta, takže hold jsem nepřítelem stejným, jako je on. Co se týče té Buči, teď po internetu i tady u nás v České republice, já jsem si taky scháněl ty informace vedle venku, ale protože ku podivu nejpravděpodobnější a takový nejobjektivnější informace najdete na amerických serverech. Jo, to potvrzuje, ano. A tam právě bylo vidět, jak po odchodu ruských vojsk z Buči hovořil starosta, ukrajinský starosta, s tím, jak jsou šťastní, že ti Rusové odešli a že už tam konečně nebudou ty okupanti a tak dále. Ale ve svém vystoupení, které tam bylo celé, jsem viděl, tak neřekl jednu jedinou větu o tom, že než ty ruský vojáci nebo Rusové odešli, že by vraždili nějaký civilisty. Ani jedna věta to nebyla. Za 3 dny teprve se to objevilo. No já zase jsem chytil informaci prostě o tom, že tam vlastně ty Azováci a ty fašouni chodili a stříleli na potkání lidi, kteří chtěli být jen podezření z toho, že si třeba jenom vzali od ruských vojáků potraviny nebo prostě vyjádřili jakoukoliv sympatii, prostě jakýkoliv kontakt s nima byl pro ty fašovny důvod, aby je zastřelil. Jenže to je to, co tady, to, co tady prostě nechtějí vidět a nechtějí slyšet v své zaslepenosti. Víte, já jsem v poslední době projel služebně teda několik států. Můžu vám narychlo jmenovat Rakousko, Švýcarsko, Německo. Nikde jsem neviděl takovou zhovadilost s ukrajinskýma vlajkama, tak jako to vidíme tady, nikde jsem tam neviděl. Jo, viděl jsem na těch drahých autácích na SPZ-kách, tak to byla jediná ukrajinská vlajka, která tam kde byla vidět, ale nikde takovouhle zhovadilost, jako vidíte u nás. A já se omlouvám za ten výraz, ale ono to jinak asi říct nejde. No přesně, včera jsem tady měl herce pana Ivana Vyskočila, byl skvělej, a on pronesl krásnou větu, já si ji dovolím reprodukovat, když jsem se optal, jak hodnotí naši vládu. A on řekl, je to nejlepší vláda, která mohla existovat. Lepší vláda si nemohla Ukrajina přát.
Tak, to já říkám už dávno, ano. Plně s tím souhlasím, on je výborný. Já strašně rád čtu a slyším ty jeho výstupy, on je opravdu výborný. Je výborný, jenom, že potvrzuje vaše slova. Já jsem tady u nás na mainstreamu, na Seznam zprávách četl, jak před ofenzívou ukrajinských vojáků na Krym houfně utíkají obyvatelé Krymu tak, že ten Kerský most nebo Kerčský most je přeplněn a jsou tam zácpy, jak utíkají všichni lidi z Krymu. Já jsem potom viděl od jednoho našeho posluchače nebo příznivce, nevím, mi přišla video, že byl na dovolené na Krymu, byl tam někde na nějaké té pláži a byla ta pláž přeplněná a on říkal, tak takhle se utíká z Krymu před válkou. Tak no. Vy jste tam byl taky, utíkají lidi před válkou a ze strachu před Ukrajincema, nebo neutíkají? Jak je to pravda? Samozřejmě, že neutíkají. Já vám můžu říct, že současné vedení Krymu má tak úžasnou podporu, kterou by mohli nebo můžeme našim lidem závidět. Já jsem i tam při tom setkání, mimochodem já se vrátím teda k té vlajce, když jsem tam přišel na tom, ona to byla záležitost teda personálu Aksionova. On sám přišel tak, jak jsme se vlastně domlouvali nebo k sobě chovali, takže přišel v riflích a ve svetru. Prostě žádná oficialita. No, nicméně, když jsem tam viděl tu vlajku, tak první, na co jsem samozřejmě upozornil, bylo to, že tam nejsem jako senátor, že tam jsem jako soukromá osoba na soukromé cestě na tom. On to tak vzal a tím vlastně a pak už jsme se bavili jako přátelé, prostě já jsem ocenil to, jaký obrovský pokrok od té doby, za těch 8 let, že jo, od referenda, jaký tam udělali, to prostě byste museli vidět na vlastní oči. Já když vemu to, že jsem do Sevastopolu ze Simferopolu při té první návštěvě, to bylo po tom referendu, jel nějaký 3-4 hodiny, protože to byla šílená cesta, jednak tankodrom, jednak klikatice a prostě strašná cesta. A takže jsem byl vlastně připravený na to, že nás tohleto čeká znova. A k mému překvapení prostě mezi Simferopolem a Sevastopolem úžasná dálnice, kterou můžeme i my závidět, prostě jak na to. A vidíte tam nemocnice nový, tam mi říká vybavený Siemensem, tak jak je to s těmi slavnými sankcemi a tak dál. Vidíte tam rozestavený nebo postavený desítky nových domů bytových, teda prostě na všech možných obchody a prostě na všech možných frontách tam vidíte prostě ten úžasný pokrok na tom. On se taky mi přiznal, Aksionov, nebo přiznal, řekl, že vlastně bez pomoci a jako finanční pomoci Moskvy, že by to jako nemohli sami jako realizovat. Ale to je jedno, prostě to vidíte na to. Už jenom třeba ta projížka nebo projížka, ta cesta po tom mostě, už to je úžasný zážitek, prostě to vidět, a to není jenom ten most pro silnici, on už vedle stojí most i pro vlaky, pro železnici, a vidíte, jak tam ty vlaky jezdí a na to, ale že bych tam někoho, já jsem na zkoušku i třeba mezi těmi Čechy, na zkoušku řekl, jestli by se nechtěli jaksi vrátit pod Ukrajinu, a to jsem se hodně se zlou potázal, že prostě. Ano, já vím, i to jsem četl i u nás, že tam je velká podpora vedení krymskému a vedení ruskému, protože to tam jde nahoru. Ale jinak k té vlajce, oni totiž ti senátoři a paní Němcová, no tak nebudeme si hovořit o duševní úrovni paní Němcové, já jsem ji dlouho považoval za nejhloupější političku, kterou jsme tady kdy měli, bohužel jsem se mýlil, protože jste je překonali ještě dvě. V první řadě paní Pekarová a v druhé řadě paní Richtrová, ale je to teda trojka jak svatá trojice, teda vám řeknu.
Jo. Tak k té vlajce jenom takovou malou, takový malý přípodotek. V roce 1972 jsem hrál ping-pong v Německu, tehdejším NDR, a byl to nějaký turnaj, kde byli pozvaní Poláci a já nevím, ještě nějaký ty socialistický sportovci. No a jeli jsme tam jako oddíl. A přesto ty dederoni tam tomu našemu, no jak jsme stáli, tak vyvěsili československou vlajku. Nebyli jsme tam jako národní tým, byli jsme tam jako oddíl, ale byli jsme z Československa. Maďaři tam měli maďarskou, Poláci polskou. Takže já na tom nevidím vůbec nic špatného. Proč se tedy rozčilujou? No jo, no tak kdo chce psa být, že jo, to jako... promiňte, ale já přece, když vejdu do té místnosti a vidím tam, tak nemůžu říct, hele, dejte tu vlajku no pryč. Právě, no jistě, jste Čech, no, konec konců. Přesně tak a já si myslím, že tím člověk dává najevo prostě takovou svoji hrdost prostě k příslušnosti k té vlajce, protože jako hrdost k tomuhle vedení státu to asi může mít málo kdo, já teda určitě ne. No já taky ne. Pevně věřím, že v brzké době dojde ke změnám. Tomu se dostaneme. Pane senátore, velice důležitá otázka. Jak se dívali Krymané, protože určitě jste se tam bavil s lidma, jak se dívali na to, že tady je zásadní rozpor mezi náladou a lidí, protože většina lidí nenávist k Ruské federaci a ke Krymu necítí, ale ta nenávist úplně kape a čiší z jednání ukrajinské vlády v čele bohužel České republiky. Jak to tam vnímají ti lidé? Vědí to, že ti obyčejní lidé nejsou jejich nepřátelé? No, vědí, ono, já myslím, že tyhle otázky, takový ty běžný lidi na ulicích, se kterými jsem se stýkal, ani nějak moc netrápí, ani nějak moc neto, ale pokud to jsou ty přátelé, kteří mají prostě přece jenom trošku větší rozlet a vidějí na tom, tak se mě vždycky ptali, Jaroslave, prosím tě, řekni mi, jako, co se stalo, že se najednou to vedení vašeho státu prostě takovýmhle způsobem k nám chová. Víte, ono na tuhle otázku je těžko odpovědět, protože těžko pochopit, protože já jim samozřejmě řekl, že jsem přesvědčený o tom, že jednají pod diktátem z Ameriky, ano. Pod diktátem Spojených států a to prostě oni těžko mohou pochopit, jak může pro ně suverénní stát si nechat diktovat prostě od někoho, jak se bude chovat, co bude dělat. Já si myslím, že se podařilo prostě aspoň těm skupinám, se kterými jsem se stýkal, se kterými jsem přišel. Říkám, to byli běžní lidi na ulicích na tom, takže jsem jim prostě tohleto vysvětloval stejně tak, jakože doufám, že to brzy skončí a že se zase vrátíme k těm normálním vztahům, který nás trápí. A to bylo i to, o čem jsem třeba mluvil s tím Axionovem, protože tady, že jsem vyjednával a já, no, ne, my jsme prostě jako přátelé bavili se o tom, že je strašná škoda a nemůžeme jeden ani druhý pochopit jako dokonce z přetrhání kulturních vztahů, kulturních styků, že dokonce tady ta bestie by chtěla, aby se vyloučili děti ze škol ruských, teda děti, aby neměli možnost studovat a podobně. Na tom a stejně tak jsme se dostali samozřejmě na dopady pro hospodářství. Víte, já si vzpomenu, když jsme měli jednání ve Vídni s jejich, jak bych to řekl, obdobou hospodářské komory naší, tak jsem tam tomu představiteli položil k malé radosti předsedy výboru otázku. Říkám, pane prezident, on je nazvaný prezidentem, myslíte si, že
Evropa může existovat bez ruských energií a bez ruských surovin. A on okamžitě vypálil samozřejmě, že nemůže, je to vražda Evropy. Jo. A já si myslím, že je to naprosto pravda, že to je vražda Evropy řízená právě z té Ameriky, protože Amerika nemůže snést tady. Já nejsem zastáncem Evropské unie, já jsem se tím nikdy netajil, ale hospodářsky to zatím jakž tak funguje a to je to, co straší Amerikány, protože já si myslím, že americké hospodářství je na pokraji zhroucení a oni nemůžou vystát prostě to, aby ta Evropská unie se hospodářsky dostala na dně. A to právě proto dělají všechno možné i nemožné proto, aby tu Evropu poškodili. Podívejte se ten šílený nápad s dopravou skapalněného plynu loděmi vodních. Spočítali lidi, odborníci teda, kolik paliva by se spálilo jenom pro těmi loděmi, které by přejížděly přes moře a to pominu teda ty skutečnosti, že nemáme terminál, který by to na to a navíc proč to dělat, když tady je prostě možnost. Podívejte se Bulharsko. Já jsem úplně zajásal, když jsem otevřel zprávy a viděl jsem, co se jak si skoulelo v tom Bulharsku. A podívejte se na Maďarsko, prostě jde to a já si myslím, že budou přistupovat další státy prostě k tomu, že ta Evropská unie je na nic, že vlastně jenom škodí, není schopná cokoliv jak si zařídit ku prospěchu svých nebo občanů států, které se snaží řídit které kormidluje do záhuby. Já když jsem to četl, tak předtím tam byla vláda Petková v Bulharsku. Ano. A to byla podobná vláda, jako je tam Fialová u nás. To znamená, poslouchala vyloženě příkazy, taky tam byl dosazený, stejně jako Fiala. Nicméně, potom jsem s úžasem četl, že ten nový premiér, já si teď nepamatuju, jak se jmenuje, takže zrušil smlouvu se Spojenými státy na dodávku toho skapalněného plynu jako nevýhodnou pro Bulharsko. Zrušil všechny smlouvy, ten parlament nový, který se ten starý udělal a který vedlo Bulharsko do takové v podstatě zkázy, jako vedou naši. A okamžitě obnovil smlouvu s Gazpromem. A teďka mě zarazila jedna věc a to je moje otázka na vás. Jak se na to dívá Gazprom? Gazprom jim dal neomezený, kolik si řeknou, plynu za cenu platnou před tím konfliktem. Jak je to možný? No, jak je to možný? To je, já myslím, že to je ukázka solidnosti Gazpromu. Gazprom, který velmi, velmi dobře vyhodnotil prostě to, že to, co se tady děje s těmi cenami, že to je umělá záležitost a prostě jde mu o návrat prostě k normálnímu vztahu, k normální obchodní činnosti, do které by se nemělo nic jiného míchat. Ale já bych rád řekl teda to, že tohle, co se přihodilo nebo událo v Bulharsku, je přece nádherným návodem tomu, co bychom měli udělat my a jakou cestou se dát i my. Takže já věřím tomu, že vlastně tak, jak se postavil Gazprom Bulharsku, by se postavil k nám a dalším státům, protože oni mají zájem na tom, aby ty obchodní vztahy fungovaly. A to nebudu, nebo musím připomenout teda to, že Ukrajina řekla, že klidně bude ruský plyn krást, a Gazprom teda řekl, že pokud se tohle stane, tak hned druhý den dodávky zastaví. Takže mi řekněte, proč by se nemohl zprovoznit Nord Stream 2, jenže to je to, co zase Američani nechtějí, že jo, a tak dál. Ano, ano.
Víte, ono to je vůbec nějaké podivné. Tady se píše pořád, jak jsou ti Rusové, jaký jsou zvířata, jak je to nelidské všechno, jak chtějí zničit Ukrajinu. Oni tam sice dělají tu denacifikaci, postupují podle plánu, protože nejdřív oni vůbec to nešli obsadit celý, oni šli nejdřív po těch biologických laboratořích, protože tam, jak jsem se dočetl, hrozilo smrt až 80 milionů lidí. 80 milionů lidí, kdyby se to spustilo z těch biolaboratoří 45, tak, a bylo to těsně před spuštěním, tak... No to je stejně tak jako záporožská elektrárna, která vyráběla obohacený urán k výrobě atomových zbraní. Ano, jo. Ano. Proto jí obsadili, jim nejde prostě o to, aby zastavili na tom. Já si myslím, že nebo pousmívám se vždycky nad tím, když slyším, v jakým obrovským stresu tam ta obsluha té elektrárny pracuje. Já prostě nevěřím tomu, že pracuje v nějaký obrovském stresu, že prostě pracují tak, jak normálně pracovat můžou. A jako zprávy o tom, že Rusové ostřelují a útočí na tuhletu elektrárnu, to je prostě vrchol blbosti. To může vypustit jen někdo, kdo si nevidí na špičku nosu, protože jestliže ji mají obsazenou svými vojáky, proč by na ní stříleli svými dalšími vojáky. To vlastně dělají Ukrajinci, ty to umí velmi dobře, jo. Vraždit svoje vlastní lidi vlastními vojáky, i když já si myslím, že dneska už jsou to spíš ty fašistické skupiny, před kterými se jaksi předváděli i naši představitelé. No a přesto, přeze všechno, Rusko dodává Ukrajině normální plyn za normální cenu. No, tak, to hovoří samo za sebe. Přesně tak. A navíc jsem se dočetl, no takhle, oni, Rusové, jsem se dočetl venku, tedy, že vyměnili některé lidi z obsluhy té záporské elektrárny, protože se tam pokoušeli a udělali nějakou sabotáž, tak je vyměnili vlastními odborníky. A Zelenský teď prohlásil, že záporská elektrárna nesmí přestat dodávat elektřinu do ukrajinské sítě. No tak, kdyby ti Rusové byli takový strašliví, no tak by to vyplili, stačí normálně, to je za 10 minut. Ale oni to tam dodávají. Tak oni si ty naši mainstreamové, nezdá se vám, protiřečí? No, to se mi nezdá, to je pravda, ty si nevidí ani na špičku nosu. Víte, já jsem se potom Krymu jsem se zastavil ještě za přáteli v Moskvě a tam samozřejmě diskuze na tohleto téma. A můžu vám říct, že ve valné většině z těch hovorů vyplynula jedna věc, a to je to, že celý sankce, že vlastně hospodářství Ruské federace náramně prospívají, když se podíváte i na tom, jak roste rubl a podobně. Takže ono je to jaksi něco jiného. Nám se snaží našťouchat naše skorumpované sdělovací prostředky do hlav, a něco jiného je to simomakat prostě na místě. To je to, co já vždycky říkám a doporučuju. Vlastně seberte se a ještě se podívat na místo, abyste nepindali tyhle naprostý nesmysly a jenom, že vysvětlete. No, že? Přesně tak. Navíc jsem se dočetl nějaký rozhovor ve Spojených státech s nějakou firmou, která dodává do Ruské federace normálně dál výrobky a kooperují spolu. No a oni se ptali toho šéfa té firmy, nějaký ten novinář americký, ale teď jsou přece na Ruskou federaci sankce. On říkal, ale ty sankce platí na Evropu, ne na Spojené státy.
No, já nevím, jestli jste měl možnost se nějak blíž seznámit s výsledky Leningradského fóra. Neměl, neměl. Takže tam bylo konstatováno, že Ruskou federaci opustilo jenom 10% amerických podnikatelů, všichni ostatní tam zůstali. A já, když jsem se vracel zpátky, takže zase z Moskvy do Rigy autem a z Rigy pak letadlem, takže když jsme přijeli hranici, to jsme jeli snad půl hodinou kolem, za půl hodiny kolem nepřetržitý kolony kamionů, které směrovaly teda do Ruské federace. A byly to kamiony snad ze všech evropských států, SPZky, když podle SPZek, samozřejmě kromě našich, protože jenom ty naši blbečkové, a já se omlouvám za ten výraz, ale nic vhodnějšího jsem v tuhle chvíli jaksi nenašel, jenom ty brání prostě tomu, aby se tam cokoliv. Víte, já když jsem tehdy jel na to dozorování do té Luhanské oblasti, no. Tak mě doprovázeli, to jsem letěl do Rostova, z Rostova mě vezli autem a byli se mnou tři mladíci, jeden šofér a dva na to, takže jsme se tak bavili a já jim tam tehdy říkám, a co říkáte prostě těm sankcím, a oni se tak usmáli a říkali, no senátore, dobře, tak vy nám přestanete dodávat mléčné výrobky nebo své výrobky a tak my si je vezmeme ve Švýcarsku a oni jsou vlastně v podstatě za stejnou cenu a jsou mnohdy kvalitnější, než jsou ty vaše. No tak si je to prostě nechte a vzpomeňte si, co udělalo tohleto s Polskem, s ovocem a podobně, když nevěděli, najednou nevěděli, co z jablky a prostě z zeleninou, ovocem na to. A můžu vám říct zase z vlastní zkušenosti na to, že ruští zemědělci už by si ani, ty si velmi, velmi pochvalují sankce, protože oni si ani by nechtěli, aby se ukončili, protože oni si velmi rychle dokázali přeorientovat a v podstatě vytvořili potravinovou nezávislost, tak jako jsme kdysi mívali my. Zase obrovský zážitek, víte, když jedete 140-kilometrovou rychlostí a několik hodin jedete jenom podle obrovských lánů pšenice, slunečnice, kukuřice, a to nedohlídnete na konec prostě od toho okraje té silnice, prostě nedohlídnete na konec toho a jedete hodiny 140 kilometrovou rychlostí. Dovedete si představit, jak obrovský to lány to jsou. Já až tam teprve jsem si vzpomněl, když jsme ve škole zpívali Široká strana moja radná já. Tam jsem si vlastně tu širokost prostě uvědomil a mimo jiný jsem se dozvěděl i to, že výnosy pšenice byly o 2 miliony tun pšenice vyšší, než byly v předchozím roce, takže já si myslím, že oni o svoje jaksi budoucnost, svoje lidi se starat, nebudou mít problém postarat. No já jsem někde četl, že před tím Majdanem, ještě před tím, než se to proti ruský šílenství vystupovalo nebo vzniklo, tak Rusko dováželo z Kanady obilí a potom začaly ty všelijaký sankce a za těch 8-9 let je Rusko ze státu, které dováželo obilí, se stalo největším světovým vývozcem obilí vůbec. Takže to je ten rozdíl.
No, říkám, to jenom můžu potvrdit, protože to prostě, to se musí vidět, to prostě to nejde prostě takhle jenom prostě to, že někdo řekne kecáš, jedeš prostě hodiny a na tom a 140 kilometrovou, já můžu odpřísáhnout, že to tak je, jo, že prostě jsem to skutečně na vlastní oči viděl. No. Pane senátore, další otázka, co by mě zajímalo od vás, jako od člověka, který to tam zná. Dneska jsem se, nedávno jsem se dočetl, že na Ukrajině budou podléhat branné povinnosti i ženy. Na druhou stranu, pan Rakušan nedávno prohlásil, že u nás v České republice bylo vydáno ukrajinským válečným uprchlíkům na 350 tisíc azylových pasů. Jak je tedy možné, že když jsme takový velcí kamarádi s Ukrajinou, že Zelenský a ukrajinská Duma nepožaduje na českém vedení, na české vládě, aby to těch 350 tisíc a další 100, 150 tisíc, který o nich nemají ani ponětí, aby je poslali zpátky na Ukrajinu a bránit svoji zemi. Jsou takový vlastenci a dělají tady svoje vlastní demonstrace, jak jsme to viděli na Václaváku. Proč tady jsou, proč nejsou a nebránějí svoji zem? Ale to je otázka, kterou jsem asi neslyšel, to moje vystoupení v tom senátu, kvůli kterému odešli, když jsem právě na tohle to koukal. Já to slyšel, ale naši posluchači ne. Jak je možný, že kryjeme vlastně vojenský dezertéry? Ano. Že tady se producírují ve svých drahých autech na to a přitom by podlehají teda mobilizaci a podlehají jaksi brané povinnosti vyhlášený Porošenkem. Mě netrápí teda to, že jaksi nejsou v té uniformě, proto to mají tam asi jednodušší, ale co tady dělají? A navíc se podívejte na ty SPZ-ka, to jsou auta ze západní části Ukrajiny, ty tam neviděj o válce snad ani nic, anebo když tak akorát z televize. Vysvětlete mi, jak je tam, když je tam teda tak strašný válečný stav, jak je možný, že tam cestovní kanceláře zvou lidi na přijetek k nám trávit dovolenou. Na tom, teď se podívejte, dneska jsem někde viděl, že naše televize bude přenášet fotbalové zápasy z Ukrajiny. Tak je to válečný stav, nebo co? Ano, hraje se tam jejich liga. Na té Ukrajině. A ty naši hlupáci lidi, místo aby přispěli tady, když už chtějí teda přispět na to, tak aby přispěli na naše děti, na které sbíráme víčka a podobně, přispěli rodičům, kteří prosejí o pomoc nemocným dětem. Ne, oni to posílají na Ukrajinu a četl jsem někde zase na tom, že vlastně většina těch finančních prostředků, které tam jaksi se posílají, končí jaksi na kontech těch oligarchů jejich a podobně. Zase řekněte mi informace, že Zelenský má někde samozřejmě zahraničí na účtě asi 1,5 miliardy dolarů. A to nakoupil a ty fotografie těch nemovitostí, těch domů, prostě běhají i po internetu, jo, jak je nakoupil rodičům a sobě a kde všude na tom. Tak jak si důvěřuje v obnovení klidu na Ukrajině, když si sám vlastně kupuje nemovitosti v cizině a hlavně herec, tak za co si mohl prostě našetřit takovýhle peníze. Takových otázek je celá řada, asi není zdravo na ně hledat na ně odpovědi. Pane senátore, teďka prý bude Ukrajina zastavit nějaký den nezávislosti, abych se přiznal, já jsem to nevěděl, jsem se dočetl na mainstreamu, ale pak jsem se dozvěděl, že jsou už teď přeplněné vlaky Ukrajinci, kteří jedou
na Ukrajinu oslavit tenhle ten svátek, ten den nezávislosti, s tím, no je to úplně přeplněné, vlaky se musí posilovat, s tím, že až jim uplyne ta doba a budou zase čas na vyplácení dávek tady u nás tou naší debilní vládou, no takže se vrátí a vyinkasují další peníze. To není jenom debilní, ale zločinná vláda, protože to na tohle se těžko hledá cokoliv na tom, já nevím. Víte, my jsme třeba ve výboru měli náměstka ministra a já mu říkám, pane náměstku, vysvětlete mi jednu věc, mám informace o tom, že jsem Ukrajinci, kteří sem přichází, vlastně přichází bez nějaké kontroly a že si sem přiváží dokonce i zbraně, co tomu říkáte, a on mi říká, no pane senátore, my to víme, už to řešíme, už stavíme na hranicích rámy, který dokáží odhalit i ty zbraně. Já mu říkám, to nezdá se vám, že to je příliš brzy stavit takovýhle rámy, když už asi 360 tisíc jich tady máme nastěhovaných a nikdo nevíme, kdo to je. Na to, no tak mi na to už neodpověděli. Pane senátore, vy jste tady řekl, že bychom měli následovat cestu Bulharska, ale já jsem osobně přesvědčený, že tato pětikolka, která tam je dosazená, víme všichni, jakým způsobem a proč, tak se bude držet těch koryt a škodit až do konce mandátu. Myslíte si, že by něco pomohlo, co by ji rozkolísalo? Já osobně, to je moje otázka, jestli si myslíte, že by jsme ji nějak mohli svrhnout. Já nejsem přesvědčený o tom, že by i největší demonstrace s těma lidma hnuli. Oni lidi jsou jim totiž úplně ukradení. Já bych doporučil zhlédnout historické filmy Jan Hus, Jan Žižka. Ano, proti všem. Tak. Ano, ano. To by bylo, jak si myslím, velmi, velmi šikovné řešení. A tradiční. Tak, já to. Víte, mě potom návratu mě vyspovídal jeden novinář a oni do toho rozhovoru vložili článek nějakého, myslím, že pana Petříka, myslím, že se jmenoval, a to má ten napsal Doubrava, padouch nebo hrdina. Jak si probíral tam prostě to běsnění kolem mě a přirovnal mě tam teda naprosto neprávem, ale uvedl tam, že ve svých v mých předcích nebo z mých předků, že ve mně musí kolovat krev nebo geny Jana Husa, že jako jediný v Senátu se postavit proti Evropské unii prezentované naším Senátem, to, že chce velkou odvahu, kde ji vzal Jan Hus, se ví, ale kde jsem ji sebral já, to, že neví. Takže já už jsem si na něj sehnal kontakt a řeknu mu, kde jsem k té hrdině nebo k té odvaze přišel, že je to mé osobní zjištění, osobní zkušenost, protože asi víte, že když ty gauneři americký začali bombardovat Jugoslávii, tak jsem vystupoval proti tomu a protože jsem kritizován byl tím, že se mi to kecá prostě o něčem, co jsem neviděl, tak jsem vzal dva kamarády, skočili jsme do auta a jeli jsme se tam podívat na vlastní oči a můžu vám říct ty hrůzy, které jsem tam viděl, prostě co tam Američané prováděli, a to je taky to co pořád já říkám a co nikdo nechce slyšet, jako proč se tak
takhle neprotestovalo proti Americe, když ničili Jugoslávii, když ničili Irák, když ničili Líbii, když ničili Sýrii a podobně a další a další. Teď si podívejte tu řadu těch státních převratů, který zosnovovali oni, kde vyvolali války a podobně. Takže a tady běsně, já znova, už jsem to řekl mockrát a říct znova, že každá válka je špatná, nikdy prostě k tomu nemělo dojít. Ale v tomhletom případě prostě už nebylo jiný cesty, než prostě takovýhle radikální řešení. A znova říkám, je to obrovská chyba, ne vlastně pro celý svět, ale jo. A takže když vím, a říkám zase škoda, že nemůžu ukázat ty snímky a ten videozáznam, který jsem tam natočil v té Jugoslávii. Stejně tak, když šlo o referendum na Krymu, sebral jsem se, ač kritizován, a jel jsem se tam podívat, abych si popovídal s lidma na ulicích. Prostě tam já vždycky hledám prostě tu pravdu, protože v těch oficiálních místech neříkám, že se jí nedozvíte, ale ne vždycky a tu na tom, protože pro mě má podstatně větší cenu jaksi rozhovor s nějakým Pepíkem na ulici, než nějaký oficiální ten, a tam jsem se dozvěděl stejně tak prostě věci na to. Stejně tak jsem se byl podívat, když jsem měl tu možnost, tak jsem měl do té Luhanské oblasti a zase jsem tam viděl na vlastní oči ta zvěrstva, která tam ty fašouni ukrajinští jako vyváděli a tak dál. Takže tohle, kdyby dokázali udělat i ty řvouni, kteří jaksi kritizují a kteří tvrdí prostě, že je to jako špatný řešení to je, ale nevyhnutelný. Jo. A takže by jak si se na to určitě dívali jinak, pokud by se na to chtěli dívat teda objektivníma očima, a to se obávám, že valná většina jich takových není. No. Pane senátore, vy jste byl opravdu, já jsem to jednou nazval, že jste sám voják v poli v Senátu, protože jste mnohdy byl jediný, kdo hlasoval proti. Například, když se jednalo o té Ukrajině, tak jste byl jediný, kdo hlasoval proti. A pak, když jsme se spolu bavili, tak jste mi potvrdil to, čeho jsem se obával, že už nechcete kandidovat. Já se domnívám, že kdybyste se rozhodli, že budete kandidovat, tak máte místo v Senátu opět jisté. Ale a já si teďka vzpomínám na vesničku Střediskovou, když doktor v podání Hrušinského říkal Labudovi, víš, seš jedinej, kdo to může. A jestliže seš jedinej, tak prostě musíš. Pane senátore, nechcete si to ještě rozmyslet? No tak to už jednak už si to nejde rozmyslet, protože termín už je pryč, ale pane redaktore, věřte mi a všichni, kteří nás, pokud nás někdo posloucháte, poslouchá nás hodně lidí. Že jsem tohle rozhodnutí musel udělat s hodně těžkým srdcem a nebyla to moje vůle, byla to vůle osudu, prostě, že z vážných osobních důvodů už jsem nemohl tu kandidaturu přijmout, přestože byly na mě vyvíjeny jaksi úžasný tlaky, abych to udělal, ale prostě nejde to. Já vím. O tom svědčí o tom, že celá řada z těch kandidátů, kteří tam jsou, čekali do poslední chvíle s tím, že když bude Doubrava kandidovat, tak já kandidovat nebudu, protože by to bylo zbytečný. A až v okamžiku, kdy prostě už jsem musel říct, že do toho jít nemohu, tak teprve se na to vrhli a začali teda ty přihlášky podávat. Když se podívám na tu složení, tak je mi z toho nevolno, abych vám pravdu řekl. Ale já třeba, jestli můžu, jsem se postavil za toho Jardu Teleckýho, protože to je kluk, který zásadový, který
prostě řekl, že odmítá očkování a očkovat se nenechá, protože to byl policista, tak mu začali vyhrožovat prostě tím, že sankce a podobně, a on prostě řekl ne, já jsem řekl, že se očkovat nenechám, takže odcházím od policie pryč. A takže to je kluk, který myslím, že by pokračoval prostě v tom takové té mé cestě. Samozřejmě nemůžu chtít, aby to bylo do detailu, ale už třeba to, že přišel, že pokud by uspěl, takže by mě chtěl jako asistenta, a takže to by byla prostě taková ta kontinuita tý mý činnosti tam, takže doufám, že ti mý přátelé tady v tom okrese nebo v tom volebním obvodě, mým to je okres Ústí nad Labem a tři obce Zlovosic, že toho Jardu Teleckýho tam pošlou do toho Senátu. Myslím, že by to byl asi z těch, kteří tam jsou, jako nejdůstojnější můj nástupce a nejdůstojnější zástupce náš. Já samozřejmě vím o ty vaše důvody, proč jste se rozhodl nekandidovat, a můžu vám říct, že si pro ty vaše důvody vás vážím ještě o to více. To děkuju. Protože to asi každý chlap opravdu klobouk dolů, pane senátore, tohle to by udělal, já jsem to říkal, že ne, to udělá opravdu jenom chlap s velkým C. Pane redaktore, to už stačí, děkuju. Tak. Další věc, kterou by mě zajímalo, vy když jste působil jako senátor, tak vy jste... Počkejte, ještě pořád působíte. Ještě působíte, samozřejmě. Ale tak jste čelil různým tlakům. Teďka oni vyřvávali, že ještě nakonec toho senátorského, že vám to končí 24. září, jestli se nepletu. Ne, října. Října. No jo, vlastně, tak mi vysvětlete teda, jak je možné, že volby jsou koncem září 2024, ale mandát je až do října. No, to chápe málo kdo. Já, abych se přiznal, tak já v poslední době kroky našeho prezidenta chápu čím dál míň a čím dál víc jsem z nich otrávený, a nikdy bych nečekal, že se k takovémuhle obratu sníží. Nevím, co ho k tomu přivedlo, jestli ho někdo k něčemu přitlačil nebo na tom, protože nemůžu se pořád smířit s tím, že by to bylo jeho vlastní rozhodnutí a vlastně takovýmhle způsobem vlastně vystupovat, jakým vystupuje. Nerozumím tomu. Já už jsem to tady prohlásil, já jsem za panem prezidentem stál už jako za premiérem a předsedou ČSSD, a to proto, že říkal, že on chce být předsedou partaje pro spodních 10 milionů. Stál jsem za ním 9 let, ale ten poslední rok, teď poslední 10. rok, musím konstatovat, že dělá taková opatření, že přestal být mým prezidentem. Ale jestli ono to nebylo tím, že kdyby se konaly ty volby až v polovině října, jak končí mandát, takže už by se muselo topit a ti lidé by najednou poznali, že na to nemají. Ale v tom září ještě bude teplo. Není ten ranní termín právě z tohohle toho důvodu, aby ti lidé se naštvali, a to takže velmi, až už bude po volbách? Ne, já myslím, že tenhle termín vyhlásil, říkám, pro mě taky nepochopitelně, a nejenom pro mě, ale pro celou řadu dalších lidí nepochopitelně brzy, ale myslím, že to bylo ještě v době, kdy se netušilo, že k takovým kotrmelcům a k takovémhle zvěrstvu se Evropa sníží a dostane nás do této šílené situace.
Pane senátore, oni to ty... Toho nechci omlouvat, protože znova říkám, já přesně tak, jako říkáte vy, přestal být vaším prezidentem, mým taky. Mrzí mě to, protože my jsme byli dlouhá léta přáteli, tykáme si a když si mi řekl, že kdykoliv k němu můžu přijít, kdyby to bylo v noci, jenže ty jeho nohstojí k němu nikdy nepustili, ale to je jiná věc, prostě tohle na tom, ale znova říkám, prostě to, co předvádí poslední době, to je prostě pro mě něco neuvěřitelného a nepochopitelného. No, nedávno vydal pan prezident a Ovčáček to komentoval, jak je důležité posílat na Ukrajinu zbraně, aby ta Ukrajina vyhrála. Já jsem říkal, buď tedy musí poslouchat Miloš Zeman, nějaký diktát od Američanů nebo z Bruselu, nevím. Pak se divím, jestli mu to na těch půl roku nebo tři čtvrtě roku v té funkci vůbec stojí za to, aby ztratil naprosto kredit. A nebo co zatím je, že on bude teď podporovat dodávky zbraní, které vedou k dalšímu a dalšímu prodlužování zabíjení lidí a dětí. Ale to říkám, k tomu nemůžu říct nic jenom, než to, že s vámi souhlasím. Prostě i pro mě je to nepochopitelné, že se dokáže snížit k něčemu takovému a vlastně v závěru svýho působení takhle mě způsobem poplivat ty roky, kdy v tom prezidentském úřadě si ved dobře. No, to prostě, říkám, je to pro mě nepochopitelné a asi těžko mi to někdo dokáže vysvětlit. Já jsem kdysi čet jednu, takový měl všechny nádherné knihy, Johann Maria Sima, a v jedné z té knize jsem četl, nejhorší pro důstojnost člověka je směšné stáří. Ano, ano. Já ty jsem četl... Takže tohle není jenom směšné, ale i hanebné stáří. Ano, ano, přesně tak. Pane senátore, ještě jednu věc. Neočekáváte, že opravdu vás paní Němcová požene před nějakou, já nevím, jak to tam v tom senátu máte, nějakou kárnou komisi nebo něco takového za ten Krim? To už, jak si rád by vážený pan kolega Růžička už podal ten návrh mandátovému imunitnímu výboru, no. aby tuhle tu hanebnost mojí řešil, ale mandátový a imunitní výbor to odmítnul, vysvětlili mu, prostě, že jaksi je to vlastně zbytečný a že to projednávat nebudou. Aspoň tak se to ke mně doneslo. Další poslední otázka, bude mít přestávku. Co vaše podání vysvětlení u policie? Už jste tam byl ještě někdy, nebo už vás nechali na pokoji? Zatím máte imunitu. Ne, to tehdy přišli, ale myslím, že už jsem vám to i říkal, že už mezi dveřmi se smáli a říkali, senátore, nemějte žádné obavy, my na rozdíl od těch, kteří to podávali, ten článek vás přečetli a podívali se, když je z toho vydal, takže jsme strávili asi, já nevím, půl druhé hodiny, možná dvě hodiny hovorem prostě na tohleto téma a pak v pohodě odešli, takže zatím jsem neměl žádné řízení prostě s policií. Žádné pokračování, buďte rád, to já už jsem obviněn. Hmm. Takže... Tak mu to asi taky čeká, co si budeme povídat. Uvidíme. Pane senátore, budeme mít 20. hodinu, my si dáme 4 hodinku přestávku, abyste si odpočinuli, já taky, protože já to odpočívat nepotřebuju, můžeme pokračovat. Ne, já si musím odpočinout, protože já jsem dostal nějakou virózu a už jsem se toho zbavil, ale byl jsem dneska, jsem hovořil s lékařem, já mám neskutečně kašel, beru na to už třetí léky, neúčinkuje to, a on právě říkal, že to je takový svinstvo, tato výroza, že ten kašel trvá třeba měsíc, dva měsíce. Jo. Takže já, když dlouho mluvím, tak pak se nekontrolovatelně rozkašlu.
Ne, v pohodě, samozřejmě Takže odpočíňte hlasivkám a těším se na 15 minut, až se přesně, ozvete. přesně tak. Vážení přátelé, a vy můžete psát na pana senátora dotazy na 731 720 756. No a ve čtvrt na 9 i volat. Pane senátore, já vás teď musím vypnout a ve čtvrt na 9 opět zavolám, ano? Dobře, v pohodě. Budu se těšit. Já. Je po přestávce a já volám pana senátora Jaroslava Doubravu. Ano. Halo, halo, slyšíme se? Ano, slyším, ano. Tak ještě jednou, pane senátore, dobrý večer. A jo. Ještě jednou vítejte. Než se podíváme na otázky našich posluchačů, já bych měl ještě jednu otázku, kterou jsme v podstatě zamluvili. Vy jste říkal, že bychom měli jít cestou Bulharska, ale já se ptám jako zkušeného politika, jak? Jak bychom se této vlastizrádné vlády, plné neskutečných, řekl bych, duševních gigantů, jak bychom se jich zbavili? Nastudujme si tu cestu toho Bulharska, jak to udělali oni, a to je přece úžasný návod. Povídejte. No ne, to je všechno na to. Tady člověk z toho, co se za těch pár dní nebo pár hodin, kdy k tomu došlo, dozvěděl, tak moc informací nemáme, ale proto říkám, nastudujme si tu cestu toho Bulharska a vyžeňme prostě ty, kteří jaksi působí proti prospěchu téhle republiky a dejme se do toho. No, tam došlo k předčasným volbám, jenomže já se obávám, že tady není páka, jak ty předčasné volby, jak je vyvolat. Víte, zase jsme u toho prezidenta, kdyby byl co k čemu, tak už to dávno rozpustil a ty volby proběhly, ale já už jsem několikrát řekl, že se obávám toho, že i tyhle ty volby byly zmanipulované, jako byly zmanipulované volby Trumpa v Americe, a sice někdo se mnou nesouhlasí a říká, že je to nesmysl. Já nevím, já to za tak velký nesmysl nevidím, protože když se podíváte na to, jak to probíhalo, že ke konci toho sčítání byly ty dva darební spolky hluboko pod hranicí vstupu a pak najednou z ničeho nic obnoví přenos a oni jsou nahoře, to prostě to mi hlava nebere, ale to je jiná věc. Já si myslím, že takový celoná, ale víte, my jsme takový, podívejte se, jak se to vaří na Slovensku, a já myslím, že tam to dlouho trvat nebude a půjdou taky touhletou cestou, prostě donutí ten parlament k tomu, aby se rozpustil, aby na tom, i když zase ne nadarmo se říká, že kapach se rybník nevypustí, jo. Ale prostě cestu najít musíme, protože tohle to, co předvádí tohleto vedení státu, to je cesta do záhuby. A myslím si, že už ty podzimní volby by k tomu mohly přispět a mohly by ukázat cestu, jak z toho ven. Já to totiž tvrdím taky, protože jsem přesvědčený, pane senátore, a zajímal by mě váš názor. Já jsem osobně přesvědčený, že pokud by se v těch podzimních volbách vymetli ze obcí a měst a ze senátu, z té třetiny, všichni, kdo patří jakýmkoliv způsobem k pětikolce, byť by byli schovaní za různé místní spolky a dovolili se tam slušní lidé, tak tihleti vyžírkové, kteří by se tam nedostali k tomu ceciku státnímu, no tak by začali útočit na ty představitele těch stran a tam já vidím šanci, že by se mohli rozhádat.
No, no, samozřejmě, že by k tomu došlo, protože vlastně, když se podívejte, i co se vaří mezi nimi, ale víte, zase podívejte se na Rakušana, když Ano. donutí ještě předtím, než je ministrem, donutí rezignovat ředitele policie nebo prezidenta policejního a v podstatě asi těžko bude někdo říkat něco jiného, než to, že se tam prostě dostal člověk, který mu bude nakloněn už prostě, že ho tam dostal. A to ještě nebyl ministrem a už takovýhle na to. Podívejte se, co na ně leze ven. Ano. Vždyť to je jeden zločin na druhým. Na tom podívejte se na Fialu a jeho slavný neziskovky. On tadyhle vyřvává na Babiše a přitom sám to dělá, nebo ne to, ale dělá ještě horší věci, než ten Babiš. Babiš ten prostě podnikal a ať se to líbí nebo ne, prostě ten se ale on tadyhle Fiala cucá ze státního rozpočtu peníze na tak důležité věci, jako je postavení žen v barmě a tak dále na tom. To jsou přesně věci, pro který by slušný politik ani do politiky nešel, když už tohle to vyvádí, anebo když by prostě na to tak z ní odejde a bude rád, že se na něj zapomene, ale nechodí takhle s čumákem nahoru a vyřvávat, já jsem ten nejlepší. Podívejte se, jak řvali na Babiše, že v té krizi koronavirový, jak ještě těmhle musí ještě zaplatit a těmhle musí přidat a těmhle platí málo. A dneska řvou na tom, jak zadlužil republiku a podobně. A co dělají oni, teď je to podstatně horší. No, ano, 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 a tak dál na tom. To prostě, ale tohle to si prostě musíme uvědomit a říkám, moc prosím, aby u těch voleb prostě lidi měli rozum, aby už prostě se tohle z toho, a tím by se to dalo nastartovat, že jo, těmi volbami podzimními, ale no, doufejme. Tak máme tady telefonát, první, dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím pana Kapala i pana Dobravu a dneska nemám žádnou otázku, ale chci jenom strašně, strašně moc poděkovat panu Dobravovi za celoživotní boj v Senátu s tou chatrou. Fajn jsem před ním smekat celý život a za krásné knížky, které píše. Zase se těším. Už mám o něho dvě knížky, takže těším se. A přeju všechno nejlepší, hlavně zdraví jeho celé nejbližší rodině a doufám, že bude teďka o to více častějším hostem na Svobodném rádiu, když nebude tak aktivní v Senátu a jinak fakt perfektní. Fajn se před váma. Klobouček. Nemáte se na co si jet, fakt jste hrdina. Dobrou noc a budu poslouchat. Dobrou noc. Vidíte. Moc vám děkuji, to pořád, pohladil jste mi bolavou duši. Moc za to děkuji. No a já z toho využiju, až bude hotová ta vaše další knížka, tak bych byl moc rád, kdybyste mi ji mohl poslat, protože já bych ji zase přečetl. A to je, ono to totiž je tak, že když to přečtu, nedává se to do toho archivu, tak ti lidé o to víc potom jsou nalákaní a kupují ty knížky. Takže bych se těšil zase na další. Tak. No já bych využil tyhle příležitosti a všem těm, kteří se mě ptají, kde je možný koupit ještě to cikání Romové a ne to, o čem se nesmí mluvit, to je zatím poslední, že je celá řada někteří se mě ptají, tak já jsem jich opatřil ještě několik k sobě do kanceláře, takže pokud se mi ozvou, tak tam je možný si ji opatřit a ještě za nižší cenu, než je v těch knihkupectvích, nebo byla v knihkupectvích. Monoprioní byl docela zájem, což mě musí samozřejmě těšit. No a ta poslední teďka, kterou předávám, nebo jsem předal, tak samozřejmě, že pokud bude zájem, tak dám vědět o tom, že vyšla a kde a jak se k ní dostat. Tak každopádně já vyslyším našeho věrného posluchače Bohdana ze Slezska, protože i když budete jenom asistentem toho, protože já předpokládám, že ten váš nástupce, jak jste říkal, že ho doporučujete, Telský. Nezakřikněte to, tvoj, tvoj, tvoj. Já vím, ale jak se jmenoval, ještě aby to lidi věděli, Telecký.
Telecký, Jarda, Jaroslav, Jaroslav Telecký. Takže budeme tady ve spojení přes svobodné rádio pořád, protože s moudrým člověkem. Pokud bude zájem, víte, že já se tomu nevyhýbám. No, no to vím. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý den, tady Fidlerová Eva. Já bych chtěla pana senátora Doubravu pozdravit. Já vám děkuji. Moc taky ho vážím, protože pro mě hodně udělal. Děkuju vám a půjdu k volbám. Děkuju. To je dobře. Díky. To já děkuju vám. Takže další. Tak, pane senátore, další dotaz tady máme. Dobrý večer, pánové. Jak je možné, že tady jsou mladí bojeschopní muži a nejdou bránit svoji vlast? Mám sousedku z Ukrajiny a ta řekla na otázku, proč má u sebe mladíky, že ne každý je stvořen pro válku, píše Karla z Havířova. Zajímavá otázka. Ale ono v podstatě je zajímavá odpověď. Jo? Ne každý je stvořen pro válku, ale tohle je situace, kdy si nemůže nikdo vybírat, jestli je pro válku stvořen nebo ne. V podstatě je to úprk před skutečností a úprk před tím nebezpečím, který takovýhle na to. Ale na druhou stranu to ukazuje i vztah teda k té svý zemi, k té svý vlasti. Když vemete to tak, že dneska pojem vlast je pojmem divné a hanebným. Ale prostě ukazuje to na tu morálku těch lidí a na tom. Ale zase většinou to jsou, když to vemu podle těch autáků, to jsou prostě všechno strašně drahý auta. Ano. Takže to jsou prostě zbohatlíci nebo lidi, které by ani nenapadlo se zajímat o něco jiného, než jsou jejich kešeně, jejich účty. Mně se velmi líbí teda rozhodnutí Němců, kteří řekli, že když bude mít auto dražší asi 7 000 eur, takže ho bude muset prodat a žít z těchto prostředků a nikoliv teda z podpory státu na to, proč by měl dostávat podpory, když prostě je takhle jako zazobaný, ať prokáže, že skutečně nemá nic a pak teprve ať dostane nějakou podporu. Ale zase se vrátím prostě k tomu, k těm rekreacím a dovolené trávy, dovolenou na Ukrajině, tak asi tam tak zle není, takže je to vysloveně jejich vyčúranost s prominutím teda na tom, že tady má možnost jak si dostat jenom za nataženou ruku, ne zrovna malé peníze, na které ani celá řada našich lidí nedosáhne a zůstává tady. Takže proč nejsou tady, proč nezjistíme, odkud přichází a proč je nepošleme prostě tam do těch oblastí, kde těm bojovým akcím nedochází. Prostě podle mě jsou neoprávněně tady a měli by být tam, kde jsou doma. Ale využívají prostě ty možnosti, které jim my hlupáci dáváme. Já jsem viděl na internetu fotku, jak si přijel Ukrajinec pro dávky a tam nějaký člověk vyfotil auto, kterým si přijel, a on si přijel Lamborghinim za několik milionů korun pro dávky, které mu tady zadarmo dáváme. Jo, tak jsme se museli doma smát. Jo, to věřím. Já jsem zachytil na internetu zkušenost, myslím, z Karlových Vár, kde odmítla rodina ubytování, protože tam není u toho garáž pro jeho Land Rovera, takže jako, kde to jsme? Ještě, aby se vybírali a rozhodovali, prostě tohle se mi líbí, tohle chci a tohle nechci na to. Přece jestli, že přicházejí jaksi z válečné oblasti a dej jim o vlastně
zachování holého života, jestli to tak, jak si, nebo v takovýchto případech bývá, tak si přece nebudu vybírat, jestli budu vděčný za to, že mám kde sloužit hlavu, že mám kam jak si se uložit a za co žít, a nebudu si ještě vyskakovat, že tohle se mi nelíbí a tohle ubytování já nechci, protože na tom já chci, abyste mi dali ubytování v Praze a já prostě v nějakým ústím jak si se ubytovávat nebudu a tak dále, jo. Takže asi bychom se měli zamyslet na to. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, Zapletalova Lubica ze Zlína. Zdravím vás, pana senátora, a samozřejmě zdravím i naše čučkaře. A chtěla jsem se zeptat pana senátora, prosím vás, jak se Moskvani dívají na tu vojenskou, speciální vojenskou operaci? Jak k tomu přístup? Jsou za to, nebo jsou proti, nebo jak? No, pokud vím, tak prezident Putin má vůbec nejvyšší podporu, jakou kdy měl. Já za celý ty 3 dny, kdy jsem tam byl, jsem se mezi přáteli setkal jen s jediným, který měl jakýsi pochybnosti, že to postupuje pomalu a podobně, ale nesetkal jsem se tam s jediným člověkem, který by vlastně v té akci neviděl prostě ochranu těch vlastně svých spoluobčanů, těch ruských mluvících na té východní části Ukrajiny. Takže já jsem se tam vlastně s nějakým slovně odporem proti tu akci nesetkal. Dobře, děkuji za odpověď. Dobrou noc. Dobrou noc, naschledanou. Dobrou noc, já děkuji za otázku. Pane Doubravo, co říkáte na to, jak jsem se dočetl, samozřejmě ne na mainstreamu, že ti na Ukrajině jsou verbíři, jako byli za 30-leté válce, které nahánějí ty kluky po různých barech, plovárnách, kinech a všude v autobusech. A ty kluci s sebou nosejí $5,000. A když tomu verbíři dá $5,000, tak on na něj jakoby zapomene. Ale když ty peníze nemá a dostane se do nějakého toho byrokratického soukolí, no pak potom to vyvázání se z té vojenské služby povinné, tak už ho stojí $50,000. Já teda nevím, ale já nemám ani $10, já nemám ani $1, tak kde tady ty dolary v té Ukrajině seberou? No, já jsem slyšel, že vlastně z té vojenské v uvozovkách pomoci Ukrajině je velká většina té výzbroje rozprodávána. A dokonce snad i ruský straně a podobně, ale já o tomhle tom uplácení jsem jaksi neslyšel, ale co jsem slyšel, teda to, že celá řada těch chlapů, kteří by podlehali té mobilizaci, ani nevychází z domu, aby právě nenarazili na tyhle ty naháněče, aby prostě nemuseli do té šlamastiky jít. No, takže na tom, kde je berou, no, on se říká, že asi je to pravda, že Ukrajina je nejskorumpovanější stát vůbec v Evropě. Ano, asi tak je. Tak já přečtu další dotaz. Dobrý večer. Člověka napadá jen jedna možnost, jak konečně ku prospěchu občanů České republiky rozbít už tu 5 demolit, jak někdo trefně pojmenoval. A to zevnitř pomocí jedině ODS. Protože jedině tak si může do budoucna tato strana zachovat vůbec tvář. Pokud tam jsou trochu zodpovědní lidé a nejsou politicky krátkozrací, tak ať to udělají hned. Nedůvěra vládě a hotovo. Tak dál už to prostě jít nemůže. Lidé jsou už naštvaní. Ne, že ne. Srdečně zdravím, Marian K. Severní Morava. Pokud vím, tak už se domluvilo hnutí SPD a hnutí ANO,
že podepíšou počtem 52 poslanců vyvolání mimořádné schůze, kde bude na programu vyhlášení nebo hlasování o nedůvěře vládě. Ovšem, jak říkám, Tomio to tady vzpomínal minulý týden v pondělí, že, nebo tenhle ten týden, já teď nevím už, že k tomu, aby to prošlo, musí být 101 hlas a nikoliv většina přítomných. To znamená, že stačí, aby nepřišlo pár poslanců z té 108 a vůbec se o tom hlasovat nebude. No, samozřejmě, ale já k tomu můžu říct jenom to, že nejvyšší čas, že k sobě ANO a SPD konečně nachází cestu a kdyby to udělali dřív, tak to všechno třeba mohlo být jinak. Pane senátore, já mám pozitivně zjištěno z roku 2017, že už jednal Tomio Okamura s Andrejem Babišem o koalici, dokonce už se tam začala tvořit a upřesňovat koaliční smlouva a jednalo se o ministrech z obou stran, protože by měli většinu, ale potom přišel telefonát od Angely Merkelové a Andrej Babiš na druhý den večer seděl s Okamurou a domlouvali se a na druhý den mu zavolal, všechno padá, musím jít se sociální demokracií. Takže ono na tom něco bude, ale dobrá zpráva pro mě je, já se ptám, co tomu říkáte, že do těch komunálních voleb se SPD dokázalo domluvit a senátních voleb i s Trikolorou a s dalšími stranami, takže asi v 50 nebo 60 obcích budou mít společnou kandidátku a je tam domluva v senátních volbách, že tam, kde bude kandidovat kandidát za Trikoloru, nebude kandidovat nikdo za SPD, ale SPD bude podporovat, nebo mělo by podporovat kandidáta Trikolory a naopak. Tak já si myslím, že tohle je dobrá cesta, kterou se vydali. No samozřejmě v každém případě, ale jen si přát, aby to tak skutečně bylo. Ano, jen aby to taky skutečně tak bylo. Tak další dotaz. Dobrý večer, zdraví Eva Fiedlerová z Ústí nad Labem. Souhlasím s panem senátorem Jaroslavem Doubravou. Řešení volby. Zdraví Fiedlerová Eva. Ano, říkáme to všichni tady. Řešením jsou ty volby. Já jsem totiž to zažil, pane senátore. Nám se to Brandis jednou povedlo, že jsme se jako opozice, a je to teda už další dobu, ale že jsme se domluvili s několika členy té koalice, protože tam byl starosta, který to vedl taky kvůli 10-5, a nám se podařilo odvolat celou radu a celý vedení města a zvolit si nové. Proč by se to nemohlo povíst teď, že jo, v těch komunálních volbách? No, ač na ně nevěřím, tak řeknu jenom dej Bože, aby se to povedlo, aby k tomu skutečně došlo. Jinak bych vám, paní Evo, chtěl moc poděkovat za tu otázku. Pane senátore, já ale, abych se vám přiznal, já jsem po dvou volbách, nebo volbách prezidenta, přímých volbách prezidenta republiky věřil českému národu, českému voliči, že má půd sebezáchovy. Tato víra mě opustila v loni v říjnových volbách, kdy český voliči a český národ totálně zklamal, propadlo 1 170 000 hlasů, který samozřejmě navíc potom sežralo, největší procento sežralo pětikolka. A dostala se tím pádem pětikolka k moci. A neobáváte se, že podobně dopadnou i ty zářijové volby? Já z toho mám strach. Ale já taky, já jsem to už přece řekl, že mám obavy z toho, že ta manipulace těch voleb tady je veliká. Já vám můžu říct i z vlastní zkušenosti ve 2004, když jsem šel do druhých voleb senátních, tak najednou v celé řadě okrsků jsem měl neplatný hlasovací lístky, třeba natržený nebo jo,
ho prostě takovýmhle způsobem znehodnocený a jaksi taky nevěřím tomu, že to byli mý voliči, prostě, kteří ty hlasovací lístky takhle znehodnotili, že to prostě bylo tady bych chtěl poukázat a připomenout obrovskou důležitost na obsazení volebních komisí a aby tam tohleto dokázali lidi nebo ty členové komisí ohlídat, aby tam prostě k těm šmejdovinám nedocházelo. Ano, takovýhle případy, jako vy popisujete, tak se občas dělí i v těch sněmovních volbách. Fakt je ten, že tam, kde mělo SPD své lidi v té komisi a volali nám to potom ti členové těch komisí, tak ti si na to dali opravdu pozor, tak tam se to nedělo. Ovšem, SPD nemá tolik lidí, aby obsadilo totálně všechny ty komise, protože těch měst a obcí je 6,5 tisíce, no a tam se to právě někde objevilo. No. Tak je to těžké, ale máte pravdu. Co říkáte na tom, že se snaží tato pětikolka prosadit korespondenční hlasování? No potom už by ty volby byly zmanipulované stoprocentně tak, jako ve Spojených státech. Ale jo, když k tomuto, já jsem jenom čekal, až domluvíte, aby tuhletu lumpárnu připomněl. Podívejte se, co zapříčinila korespondenční volba v Rakousku, kdy tam přece zrušili i prezidentské volby kvůli tomu, že to bylo manipulované a podobně. A to je přesně ten důvod, proč oni to tady chtějí za každou cenu jaksi prosadit korespondenční volbu. Teď to je lumpárna. Víte, já prostě nerozumím i tomu té možnosti volit zahraničí, jestli tam jsou lidi, kteří trvale žijí v zahraničí, tak se zřekli toho práva prostě, jak si mluvit, do toho uspořádání doma a nevidím důvod, proč by měli posílat hlasy prostě někomu, koho ani neznají. A už vůbec ne teda korespondenčně, jo. Takže to je zase jenom, že vzpomeňte si, jaký tlaky byly prostě na to, na prezidentskou, přímou prezidentskou volbu a dneska už se panu Fialovi nelíbí a už na to a Perkanová nebo kdo to řekne z nich na tom, že vlastně jsou lidi tak hloupí, že volit přímo prezidenta by neměli mít právo nebo nemůžou mít právo a zase se volá po vole volbě prezidenta parlamentem a tak dál, že jo, když to prostě se snaží přizpůsobit všechno jenom tomu, aby se u těch, na těch svých postech udrželi a vlastně kormidlovali tou záhubě státu. No a co říkáte na to? A to mám zase od několika lidí ze sněmovny potvrzené, že paní předsedkyně sněmovny si hraje na Marii Antoinettu, protože ona nechodí... Cože? Kéž by tak i dopadla. Kéž by tak i dopadla. Protože ona nechodí na obědy normálně do té jídelny, ale nosí jí to ve stříbrné míse s pozlaceným poklopem. Právě to je ten ta asociace s tou Marii Antoinettou, protože ta jedla na zlatě. A nosí to do té kanceláře, protože ona je přece o něco víc, no o hodně víc než pouhý poslanecký plebs. No a... ano. Takže co na to říkáte? No na to se dá říct jenom blahoslaven budíšku dí duchem. Že jo. No. A u ní ta chudost toho ducha teda je vidět už a ani nemusí promluvit. Další telefonát máme. Dobrý večer. Dobrý večer, posluchač z Prahy. Já jsem se chtěl zeptat pana senátora, jaký má názor na aktivity pana Reichla a jakou šanci dává demonstraci 3. na Václaváku. Děkuji mockrát a fandím. Naschledanou. Děkuji.
Já se přiznám, že z těch subjektů, které se v poslední době objevily, se mi to pro, který představuje pan Reichl, líbí. Líbí se mi i ty jeho výstupy, protože víte, že já nevím, nebo víte nebo nevíte, je to právník, který zastupuje vlastně lidi v těch kauzách, které je trápí nebo které proti ním vedou pro jejich výroky někde a podobně. Mohl by nakonec zastupovat i mě. Takže mně se ten člověk zatím líbí, znám se s ním i osobně, takže vím, že to není jenom nějaká póza od něj. Jo. No a pokud jde o toho třetího, no samozřejmě, že by bylo potřeba, a já bych se tam chtěl vypravit samozřejmě taky, že je potřeba, abychom už konečně řekli razantně, prostě, že už toho bylo všeho dost a že prostě seberte se a běžte. Ale já si myslím, že to ještě přece jenom mohlo přijít trošku později, tohleto setkání nebo tahle demonstrace a až na nás dopadne ze vší tíhou dopadnou energie a podobně, až lidé dostanou ty šílenosti. Jenom když vemu podle sebe, já jsem platil 4,5 tisíce zálohu na elektrickou energii a teď mi přišlo 10,5 tisíce zaplatit. No, takže na to, ale velmi bych si přál, aby to bylo úspěšné, aby se nás tam sešlo opravdu co nejvíc, abychom dokázali razantně říct, že nejsme tím stádem, které se nechá manipulovat několika darebákama v čele státu. Ano, mělo by tam být co nejvíc lidí, aby ta vláda viděla smýšlení národa, ale znova opakuji, to nejdůležitější jsou volby. Samozřejmě, to je bez diskuzí. Ale tam by se to i mohlo projevit nebo objevit i tohle téma a říct si to tam prostě natvrdo, že to tak je, že to prostě ty volby rozřešit. Sice v tuhle chvíli asi ještě ne, ale rozřešit mohou. No, můžu vám říct, že já jsem tady měl minulý týden jednoho z řečníků, kteří tam bude vystupovat, pana Michala Semína, a kladl jsem mu na srdce právě, aby tam v tom svém projevu upozornil na to, že tyto komunální volby mohou rozkývat tu stabilitu té pětikolky, aby si to lidi uvědomili. Tak snad on mi to slíbil, že to tam bude říkat, že ho to nenapadlo, no a snad to tam řekne. Taky věřím, ano. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale a pane senátore Doubravo. Prosím vás, nevíte, proč nedošlo k dohodě v kraji Vysočina se stranou pro s kandidátem Tomášem Nilsnem? Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Ježíš, to se omlouvám, ale to opravdu nevím. Já jo. Tak to jsem rád. SPD se dohodlo, protože se jedná, Tomáš Nilsen je další kandidát, skvělý kandidát za pro. A Tomio Okamura SPD se snažili se s PRO domluvit na stejném postupu jako s Trikolorou, to znamená, že nebudou stavět proti sobě kandidáty, ale bohužel se stranou PRO k této dohodě nedošlo. A nebyla to vina SPD, protože ty se o to snažili. A to vím prokazatelně, jo? Protože jsem viděl ty materiály. Takže je to špatné, tohle si myslím, že se to mělo dojednat podobně, jako to bylo s dalšími stranami a hlavně zde s nejznámější stranou a to je Trikolora. To určitě ano, je to škoda, je to vlastně proti záměru, proti teda těm cílům, které si dáváme. Přesně tak, já nevím, co tam bylo, ale nepodařilo se to. A zejména na Vysočině je potřeba, aby došlo ke změně. Jdeme dál. Zdravím oba pány. Četla jsem, že u nás již podniká přes 300 Ukrajinců, převážně v nemovitostech. Kde na to berou?
píše Blanka. Já nevím. Já taky ne, ale v podstatě jsme i o tom mluvili. Ano, že prostě a tohle nemůže být jenom... Vemte se, kde na to berou. Podívejte se, když maďarští celníci vlastně vyšmátli Ukrajinku, která tam vezla několik kufrů s dolarama, eurama, zlatem a já nevím čím vším na to tak kde na to berou. Jo? To určitě nejsou ti, kteří se živí teda prací rukou. To jsou prostě ti, kteří by asi byli rádi, kdyby nemuseli nikdy zdroj svých příjmů prokazovat. No a já jsem četl někde na Facebooku nějakého bankéře nebo člověka, který pracuje v bance, a ten titulek zněl Návrat 90. let. Kdy v 90. letech různí takovýhle ty šizuňkové nosili v igelitkách do bank miliony, říkám v igelitkách a v taškách, tak teď s tím nástupem Ukrajinců sem k nám se to opakuje. Ty Ukrajinci tam nosejí tašky s milionama. Jo? Tak tady je odpověď pro paní Blanku, kde na to berou. Ale pane senátore, co říkáte na to? Teď jsme tady měli ten požár v tom Hřensku, a tam vyplavalo na povrch něco, co jsem vůbec netušil, že tam si rusko-ukrajinská firma, zajímavý, že to je rusko-ukrajinská, pronajala cestu k Pravčické bráně a nějakou hospodu tam. Ano, a vybírá vstupné. A vybírá stovku nebo 95 korun vstupné za naši přírodní památku. Pane senátore, co to je za lidi tam v tom správním obvodě, kteří tohle dopustili? No, to je ta pazhřivost toho našeho národa. Prostě dostali se k moci lidé a nechci je podezřívat, ale samozřejmě, že to vyvolává otázku, jak si proč asi takovouhle lumpárnu provedli, proč asi to udělali. Ale ono celý ten oheň, když se vezmete ten požár na to, To je, já tvrdím, že to je vina i lesů, protože víte, já už toho asi pamatuju příliš, ale vím, že každý úsek měl svýho šéfa, svýho lesníka, který tam se staral o to, aby se nerozmnožil kůrovec, aby se prostě v tom lese hospodařilo tak, jak se hospodařit má. A před x lety, jak si tyhle lesáce byly zrušený, dneska je to prostě v podstatě jenom náhodná věc. A taky se podívejte, jak to s těmi lesy dopadlo, jak to vypadá. To jsou žalostný pohledy na ty lesy. Ano. Teď nemyslím jenom to požářiště, to byl snad nejrozsáhlejší požár, který nás kdy v historii jako postihnul, ale je to hanebný, že prostě si takovýmhle způsobem dokážeme. Podívejte se, jak vyřvávali, že za komunistů se vyváželo dřevo, kulatina a potom. Ale to, že se dneska vyváží několikanásobně víc a stejný kulatiny, to už nikomu nevadí, nikoho netrápí. Ano. A takhle bychom mohli pokračovat dál a dál, to nemá význam. Já jsem zhruba před 15 lety, možná to je ještě díl, viděl v lese a ptal jsem se na to hajnejch nebo lesáků, že jsem to neznal, feromonové lapače na ty brouky, na ty kůrovce. A bylo jich tam nasypáno, to je taková nádoba, ono je to láká, bylo jich tam nasypáno. No a pak mi ještě vysvětli, že jsou takzvané lapáky. To se porazí nemocný strom, nechá se ležet, aby začal hnít, a ten kůrovec miluje tyhle ty nemocný stromy, tak se do toho ve velkém se do toho nacpe a je tam opravdu brouk vedle brouka. No a oni potom to dřevo spálí. To je lapák. Jenomže teď se to vůbec nedělalo.
vůbec se to nedělo, protože to bylo drahé. A jak jste říkal správně, lesáci museli snižovat své stavy. No dneska je to spíš rabování toho lesa, ne pěstování, ano, protože ano. Ten člověk ani co to mají na to, jak ani nedohlíd nebo nedojde za den z jedné strany toho rajonu na druhý. A to je přesně to, o čem já jsem mluvil, to, co říkáte, tyhle lapače a tohle to všechno. Prostě to bylo běžnou záležitostí v tom lese. Dneska to nevidíte nikde. Ale dlužno říct teda zase, že ty naši přiblblí zelení na tom, když vyhrvávají prostě jako bezúdržbová nebo bezúdržbové lesy a podobně na tom, kde to nechají prostě popadat a na to dobře to jde udělat v části, kde je prostě, já nevím, boubínský prales, to, ale prostě tohle zavádět jaksi obecně v lesích, to přece nejde na tom, ale zase řekněte mi, jak je možný, že jsme těmhle s tím darebákům dali takový pravomoce. No. Podívejte se, děti země, jak způsobem blokují stavby vlastně velmi potřebných záležitostí, ať už jsou to dálnice, ať už je to cokoliv na tom, ale jenom oni to blokují jenom z plezíru, aby prostě škodili. Jak je tohleto možný, že mají takový pravomoce, větší pravomoce, než mají velené orgány obcí. Jo? A takhle bychom mohli s takovýmhle otázkama pokračovat ještě doví, jak dlouho, a stejně bychom se do konce nedobrali. Bohužel, to je ta nepolitická politika, kterou prosazoval Václav Havel. O tomhle člověku radši mluvit nebudu, protože to bych asi přestal být slušný. Jsme dva. Další dotaz. Dobrý večer oběma v rádiu i posluchačům. Já si myslím, že máte pravdu o těch ukrajinských vyžírcích, ale jsou tady i ti, kteří utekli před Azovem a ti, kteří nechtějí bojovat za Zelenského. Díky za vaše odpovědi. Vždyť Zelenský 1/3 Ukrajiny prodal a chystá se utéct za rodiči do Izraele. Hezký večer, Mirek Váňa z Plzně. Mirek Vaněk. Z Plzně. Tak, pane senátore? To je samozřejmě pravda. Já bych taky nerad, abyste si mysleli, že paušalizuji prostě tohle své povídání a tenhle svůj odpor vůči téhle činnosti ke všem bez ohledu. Já tohleto své výhrady mám vysloveně k těm, kteří přichází z té západní části Ukrajiny, kteří o válce ani neslyšeli, a když tak jenom z televize. Samozřejmě, že je celá řada těch, kteří tam byli postižení a kteří utekli skutečně před to, když si myslím zase, že utíkali víc před těmi fašisty, kteří tam řádí jak černá ruka, ale pokud prochází z tímhletý oblast a prokážou na tom, jsem proto, abychom jim pomohli bez jakýchkoliv diskuzí a bez jakýchkoliv omezení. Ale znova říkám, já ty výhrady mám prostě k těm, kteří sem přijíždí v drahých autácích a kteří sem přijíždí z oblasti, kde se válka netýká a přijíždí jenom fasovat ty podpory, které dostávají. A to nejezdí jenom k nám, to oni objíždí asi všechny ty přiblblí státy, kteří prostě na tohle jim ty peníze dávají. Ano, máte pravdu, já už jsem se taky někde dočetl, že se někde nějaký ty Ukrajinci, když byli opilí, prořekli, že si jezdili do 3 států pro ty dávky. Jo, vždycky řekli, že jsou utečenci, jeli tam autem, no a byli tady u nás nakonec, ale oni si jezdili do 3 států pro dávky. Je to podobné, jako to fasovali tyhle sociální stávky muslimové a dělají to dodnes. No, jistě, to je prostě, oni jsou velmi vynalezaví a
A zase upřímně řečeno, když najdou takový blbečky, kteří jim na to skočí, takový blbečky, jako jsme my, respektive jaký máme ve vedení státu a že jim ty peníze dávají, ať je dávají ze svého. Podívejte se, jestliže se říká o tom, že Zelenský má 1,5 miliardy, proč on nedá z těch miliard jaksi peníze na pomoc jaksi postiženým oblastem nebo na výzbroj a já nevím na co všecko. To ne, to má prostě skovaný v šuplíčku, to na tom a věčně řve, musíte mi dát, když mi nedáte tak a tak dál. Takže s tím prostě já souhlasit nikdy nemůžu. Říkám, pomožme těm lidem, kteří skutečně byli postižený prostě těmi boji tam, to proti tomu nic nemám, ale určitě jsem proti tomu, aby se pomáhalo těm, kteří tu pomoc nepotřebují. A kteří to jenom berou. Víte, jak oni prý říkají, že Česko je nejlevnější bankomat v Evropě. Jo, i to jsem slyšel, ano. Ano. Takže, pane senátore, máme 21. hodinu. Já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. Přeju vám moc a moc, aby vydrželo zdraví v rodině, protože já to vidím sám na sobě, když něco člověka trápí, tak to nestojí za nic. To moc děkuju, to je potřebný přání, děkuju. A já se zase někdy ozvu. Tak já bych poděkoval všem, kteří jste měli trpělivost mě poslouchat a těším se, že se zase někdy uslyšíme. Já taky. Dobrou noc a všechno dobré, pane senátore. Vám taky a dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s senátorem Jaroslavem Doubravou a jistě mi dáte za pravdu, že to bylo velmi příjemné a přínosné povídání. Ode mne to je taky ze studia Beta všechno. Já se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.